Máte účet v některé z těchto bank? Můžete si snadno vydělat až 15 000 korun. Tak přesně s takovouhle lákavou nabídkou nyní oslovují podvodníci na sociálních sítích. Princip je velice jednoduchý. Pokud účet konkrétní požadované bance máte, plníte pokyny. Přijdou vám peníze a ty přepošlete dál na jiný účet, anebo je vyberete skrze bankomatu a předáte údajnému klientovi. Jenže problém je v tom, že se o žádného klienta nejedná. Finanční prostředky totiž mohou pocházet z jiné trestné činnosti anebo z jiného konkrétního podvodu. A vy se tak stáváte bílým koněm. Pokud na takovou nabídku narazíte, nereagujte na ní a ignorujte ji. V lepším případě daný účet nahlaste. Pokud už jste se, nedej bože, do daného podvodu zapletli, nezoufejte. Kontaktujte prosím svou banku, informujte je o tom, co se stalo a ta vám vysvětlí, jak dále postupovat. Nedejte šanci internetovým šmejdům a nepodléhejte snadným výdělkům. Jde o víc, než si myslíte. Nejenom o peníze, ale také o vaši identitu, bonitu a vaši dobrou pověst. Šiřte prosím toto video a pro další tipy mě nezapomeňte sledovat. Mějte se krásně a zatím nashledanou.